Profesionálním hokejem začal naplno až 25. Do té doby hrál nižší soutěže a živil se prací. V loňské sezóně dlouho útočil na čelo tabulky střelců a nakonec byl nejproduktivnějším hráčem Pardubic, kde stělesňuje novou ambiciozní éru klubu. To je další host Fortuna Baru. A tím hostem je útočník Pardubic Robert Žička. Ahoj, Roberte. Děkuji za pozvání, ahoj. Roberte, ty jsi v Pardubicích součástí vlastně takového ligového dream týmu. Jaký je to pocit vlastně být v takovéhle kabině, v takovémhle týmu? Tak každý chce být v co nejlepším týmě a musím říct, že je to opravdu znát už i na těch tréninkách a i v těch zápasech, že ti kluci, co teďka přišli, že mají obrovskou kvalitu a oproti té loňské sezóny se ohromně vzrostla vlastně ta konkurence a na každý post tam je několik lidí a každý chce být v té sestavě co nejvíc, takže je to i taková motivace do té práce, aby člověk měl prostě co nejlepší tu pozici v těch zápasech. Já vemu tvoji kariéru od začátku, ty jsi vlastně dlouho teprve otevíral ty dveře do té extraligy, vlastně začal jsi až v 25. Hele, věřil jsi ještě třeba v 24, že se dostaneš do extraligy? No, musím říct, že to bylo docela za 5-12, no, protože ten hokej se ubírá teďka tím směrem, že se to omlazuje, že čím ty kádry jsou čím dál tím mladší, že už 20-letí kluci pomalu to táhnou ty týmy. A i vlastně v NHL to platí tak samo. Takže už se přiznám, že kolem toho 23. 4. věku už jsem tak nějak začal o sebe pochybovat, že už by to třeba nemuselo vyjít, ale potom mi trošku nahrál ten špatný start z Lína do té sezóny jedné a dostal jsem čuchnout a tu šanci jsem využil na 1000%, no, že původně jsem tam šel jenom třeba na 4-5 zápasů, jenom jako výpomoc. Jenom jakoby nějaké oživení prostě toho týmu, výpomoc a nakonec jsem tam zůstal vlastně 3 roky, takže se to povedlo a tu moji kariéru potom to nastartoval vlastně až do té Sparty a teďka vlastně do Dynama, takže jsem Zlínu vděčný za tu šanci a myslím, že jsem jim to aj vrátil těma výkonama. Říkal jsi sám, začínal jsi docela pozdě za 5-12, měl jsi připravený nějaký plán B, čím se živit, nebo co jakoby, přece jenom neměl jsi profi smlouvu v extralize, což je asi rozdíl oproti první lize, předpokládám. Samozřejmě v té první lize člověk taky si nějakou korunu vydělá, ale měli jsme ty smlouvy třeba na 10 měsíců, takže člověk buď musel hodně šetřit a nebo po té sezóně prostě se pohlídnout po nějaké té brigádě, takže... Co jsi dělal? Já jsem pracoval ve skladu s pneumatikama, a takže tam jsme chodili normálně, byli jsme tam 3-4 kluci z týmu, protože to byl jeden ze sponzorů vlastně toho klubu. Takže nám klub tady v tom aj pomohl, že ty měsíce, co jsme neměli zaplacené, tak jsme si mohli takhle aspoň něco vydělat. A potom jsem ještě pracoval u jednoho, teď už kamaráda, ale byl to taky sponzor jeden a ten vozil nějaké skútry z Číny. A takže já jsem tam těm klukům to tam pomáhal montovat, takže jak potom... Jak už to přijelo rozložený a ty jste... Jo, to přijela vlastně kostra, kola zvlášť, řidítka a takže samozřejmě to po mně ještě kontrolovali kluci, protože... Ale... Takže jsem si vyzkoušel i tady tu manuální práci, no. A ty pneumatiky, to si jako přezouval? Auto? Ne, to byl obří sklad a... Takže fyzička, minimální pneumatik. Jo, bylo to, myslím, 3 nebo 4 patra měl ten sklad a házelo se to prostě nahoru a kamiony přijezdili, takže přijížděli nové pneumatiky, pak se zase to posílalo jakoby různým firmám, takže takový přívoz, dovoz, no, takže tam to bylo jak mravenci ti lidi, no. A to si fakt dělal jenom v době, kdy jsi nehrál, nebo si to i kombinovalo, že v době sezóny si třeba jednou týdně tam chodil? Začal jsem tím, že jsem to dělal jenom mimo sezónu, ale potom třeba, když jsme měli tréninky třeba odpoledne, až třeba od 4 do 5, tak jsme chodili třeba na 4-5 hodin dopoledne se takhle zahřát, abych to řekl trošku, takže bylo to zajímavé a potom člověk o to víc si třeba potom váží, no, když už je potom, dá se říct, ten profík na 100%, tak ví třeba, čím si prošel a o to více se si třeba váží to zaměstnání, co má. A nechybělo ti to pak ve Zlíně? Že nemáš jako si kam jít odreagovat? No, musím říct, že docela záda mi z toho zesíleli, no, takže jsem potom o to více jsem musel do posilovny. No. Přišel jsi do Zlína, jaký to byl přechod, sám si říkal, na pár zápasů na zkoušku. Zlín vlastně sezónu předtím udělal titul.
což samozřejmě je sice super, ale v tu chvíli jim skončila celá generace hráčů, Čejánek a tak dále. A ten tým se hodně změnil, nebyly výsledky, jak jsi říkal. Jakou pozici jsi tam šel ty? No, tak já, mi se tehda právě zrovna tady tu sezonu ani nějak extra úplně nedařilo v té první lize, že bych nějak extra úplně dominoval, že jsem měl, myslím, za nějakých 9 zápasů jsem měl třeba 2 góly, 2 asistence, nechci teďka kecat přesně. Za sezonu předtím jsi měl 10+15, jsem koukal. No. Jo. Takže úplně jsem tam nějak úplně extra nedominoval, ale ti trenéři mě nějak asi znali a jak se jim líbil ten můj styl hry prostě. A tam byla družba s Havířovem, nebo jak přišli ve Zlíně? Ne, nevím, sám nevím. Prostě volal mi manažer jednoho dne z Havířova, že volali ze Zlína, že by mě chtěli. A během 2 dnů vlastně jsem tam měl na zápas, takže to bylo strašně rychlé a možná pro mě dobře, protože jsem ani neměl nějak čas nad tím přemýšlet. A stihl jsem tam jeden trénink vlastně před tou mojí premiérou a hned se šlo na zápas. Hru okolností jsme hráli hnedka doma se Spartou, takže... To je tam docela prestižní. Takže plný barák a vyhráli jsme, myslím, 1-0. No. Takže ještě jsem byl ve třetí léně s Petrem Holíkem a Romanem Vlachem, si pamatuju, že jsme dávali ten vítězný gól, takže... To byla úplně béčková lajna. Ale já jsem ještě právě ty legendy tam stihl ten poslední rok. Ještě toho Čajánka, Lešku, Balaštíka, to byla vlastně ta jejich poslední sezona, co jsem tam přišel. Takže už tohle byl pro mě zážitek, no, že vlastně, když jsem předtím hrál v Havířově ty nižší soutěže a najednou člověk přijde do takové kabiny, kde ještě byl Tomáš Žižka, Radim Tesařík a vlastně bylo tam strašně hodně těch jmen. A byl to vlastně podobný tým, co vyhrál sezonu předtím vlastně titul, no, takže nakonec jsme tu sezonu, myslím, skončili 6. po základní části, že se nám to ještě podařilo zachránit tu sezonu a v play-offu jsme teda žádný velký úspěch neudělali, ale na to, jak jsme byli dlouho poslední vlastně ty první měsíce, tak ještě ta sezona nedopadla úplně tak strašně. To mi řekni, když přijdeš do kabiny, samozřejmě, když tam přijde nějaký kluk poprvé, většinou jsou to ty zelenáči, tak ještě takovýmhle hvězdám vykají, jenže ty jsi tam přišel v 25. No, tak samozřejmě byl jsem nervózní hodně, toho nebudu lhát, ale hodně mi pomohl Petr Čánek, s kterým se mají dodnes ještě v občasném kontaktu a se všemi tam pomáhal, a i mimo hokejové věci, takže ten na mě udělal velký dojem hned od začátku. A spadla ze mě taková ta nějaká nervozita nebo takový ten ostych a takže tomu vděčím taky za hodně a celkově tam, jak jsem tam došel, tak tam bylo vlastně nějakých snad 16 kluků ze Zlína přímo, takže to bylo úplně, no, tam měli výbornou tu mládež a ještě tam byli tady ti starší kluci právě, co končili ty kariéry nebo byli na sklonku té kariéry, takže v tom to bylo taky specifické, že tam fakt byli, to teďka už si myslím, že je nemožné, no, v dnešní době. No, bez mě to už zase je, ale. Ale už to není tolik, no, už je jich tam třeba pořád třeba kolem poloviny, ale tam fakt jsme tam byli 3-4 kluci jako odinut, no, jinak to bylo jako neuvěřitelné, že to byli fakt všechno jakoby Zlíňáci, nebo tam z těch okolních jako měst a vesniček, no, takže. Kde jsi bydlel? Jak jsi se tam zařizoval? Chtěl jsi dojíždět? Havířov to není úplně na dojezd. Ne. Bydlel jsem tam první na hotelu, protože jsem právě, jak jsem tam měl být ze začátku jenom vlastně na těch pár zápasů, tak jsem bydlel jenom na hotelu a snad 2 nebo 3 měsíce jsem bydlel jenom na hotelu, protože pořád se tak nějak nevědělo, jestli tam zůstanu, nezůstanu, takže jsem tam ani nechtěl dát nějaké bydlení, protože jsem nevěděl, jak dlouho se tam ohřeju, takže... Ale samozřejmě, jak už jsem potom po nějakém 3., 4. měsíci, jak už jsem podepsal smlouvu tam s nima vlastně na další 2 sezony, tak jsem si našel byt a je to hezké město, čisté a říkám, ti lidi tam jsou přátelští a akorát vím, že jsem docela rychle jsem zjistil, že to není moc oblíbený soupeř u většiny extraligových manšaftů, takže... Špatně se tam jede, je to daleko. Jo, a i ten stadion je specifický a tehda tam ještě fakt chodilo hodně lidí, na slom chodilo 6 tisíc na každý zápas, tam bylo kolem 5 tisíc pernamentek vlastně prodaných tím, že to byla sezona po titulu, takže tam ten hlad byl po hokeji a o to je to třeba smutnější, no, kde teďka ten klub se nachází a že ani i ti lidi tam, tak mi přijde, že už na ten hokej tolik nechodí a že na to docela tam
zanevřeli, no, tak snad se jim to podaří nějak znova nastartovat. Pro kluka z Havířova, dovedu si představit, když se někdo narodí, dejme tomu ve fotbale třeba v Manchesteru, tak jeho sen je zahrát si za United, za City, to je jasný. Co jsi měl ty, Třinec, Vítkovice? Jo, přesně tak. Tak. A byl jsi připraven na to, že to nemusí být, že se budeš stěhovat a začneš vlastně kariéru ve Zlíně a vlastně v tom kraji jsem si nezahrál pořádně extraligu. Ne, pořádně, nikdy. No. Jo, je to pravda, jako s klukama, co jsme vyrůstali, tak to byly vlastně, protože to je tak zhruba mezi tím Třincem a těma Vítkovicem a tou Ostravou, ten Havířov, takže co jsme se tak bavili, tak samozřejmě to byly naše sny nějaké, no, prostě dostat se buď do Třince nebo do Vítkovic. Jednu dobu aj Havířov trošku spolupracoval s těma Vítkovicema, takže třeba ta šance mohla být větší, ale říkám, no, neměl jsem, jak jsem byl prostě z té juniorky do Ačka, jak jsem šel, tak jsem neměl takové kvality a jeden rok jsem teda, se přiznám, jsem byl na zkoušce ve Vítkovicích, mi bylo asi 19 nebo 18-19, teď si nevybavuju, ale tehda tam byli výborní hráči, tam byl ještě Jirka Burger, Viktor Ujčík si pamatuju a Petr Vrána a ten kádr byl nabitý, takže tam vůbec nebyla šance, no, takže, ale byla to zase nějaká zkušenost a věděl jsem, co, na jakou úroveň se musím dostat, abych si tu soutěž jednou zahrál, takže ve finále mi mohla pomoct třeba i tahle zkušenost. Ty jsi strávil ve Zlíně 3 roky, dal jsi tam 43 gólů a vystřídal jsi s angažmá ve Spartě. Ze Zlína do Sparty se zase tak často nechodí, nebo chodí Leška, Sedláček a někteří tam končí kariéru, jako třeba Sedláček, Leška se pak vrací. Jaký to byl přestup v tvém případě? Jo, tak já jsem měl tu poslední sezonu právě dobrou v tom Zlíně a jsem se dostal vlastně do národního týmu, což nevím, jestli mi ještě podaří někdy, takže to je obrovský zážitek pro mě. Takže tím, že jsem se nějakým způsobem ukázal a vyzkoušel jsem si i tu mezinárodní scénu, tak jsem pár těch nabídek měl a pro mě to byla asi největší výzva zahrát si za takový klub a věděl jsem, že tam bude obrovská konkurence, ale tak nějak jsem si na to věřil a taky samozřejmě v Havířov, který tam ten to je kraj, kde hodně lidí třeba fandí Baníku a takže se nenosí úplně. Takže úplně někteří třeba mý kamarádi nebo známí to úplně nekousali lehce, ale mě to prostě lákalo. Nechtěl jsem jít do nějakého, když to řeknu, jako průměrnějšího týmu, že když to bych mohl zůstat v tom Zlíně předtím, no, takže když jsem chtěl udělat ten krok, že tu změnu, tak jsem chtěl do nějakého pořádného týmu a úplně špatně to nehodnotím, to angažmá v té Spartě, ale akorát chybí prostě ta třešnička chyběla, no, že už ta Sparta na ten titul čeká dlouho a taky jsme tam ty týmy měli párkrát výborné, ale utichou pro tebe může být, že se to nezlomilo, ani když jsi odešel. Jo, že to nebylo mnou. Tak. Jo. No, ale říkám, tam oni postaví každý rok silný manšaft a musí se sejít prostě víc těch věcí, aby se to povedlo a tak samo to je teďka třeba u nás, že někdy ten tým se prostě postaví a dobré, ale nezaručí to, že se to vyhraje. No. Bukmejři to jistě jasně, tam prostě je Třinec, Sparta, Pardubice, to jsou asi největší favoriti na titul, ale když se podívám na Spartu a na Pardubice, tak podle men to jsou prostě hvězdy. To jsou týmy natřískaný hvězdnými hráči nebo hráči z minulosti, s nějakým CVčkem. Ty jsi vlastně zažil tohle ve Spartě, teď jsi přišel do Pardubic, kde to třeba ještě loni tak hrozný nebylo, nebo hrozný v uvozovkách, ale letos to je vůbec pro hráče, který tam přijde ze Sparty a teď vlastně bojuješ ve druhé, třetí lajně a vůbec řešíš ice time. No, tak já už jsem na tady tu roli tak nějak byl zvyklý ve Spartě, že tam taky jsem neměl nikdy nic zadarmo a musel jsem si ten čas na ledě prostě poctivě vybojovat a odmakat, takže, ale je to úděl zase toho, když člověk chce být v tom dobrém týmu, no, že kdyby šel třeba člověk do nějakého slabšího týmu, tak by hrál třeba víc, ale zase nemá tak velkou šanci na nějaký ten týmový úspěch, takže to je tady v těch týmech, jako je Sparta, teďka Pardubice, jak si zmínil ten Třinec, to v těch týmech to tak prostě je a potom je práce trenéra s tím týmem tak pracovat, aby všichni byli nějakým způsobem spokojeni a aby prostě to fungovalo a aby nikdo nebyl nějak uražený nebo
prostě dělal zle v kabině nebo takhle. Co to vlastně přišel do Dynama, tak si zažil životní sezonu v kariéře v tom loňském ročníku. Čím ti to tak sedlo? Když řeknu čísla, jenom 31-21 i se součet playoff plus základní část, nejlepší střelec základní části v Dynamu. Jo, tak já jsem se v těch sezonách tak nějak pohyboval vždycky těch 12, 15, 17 gólů plus minus. Jsem měl takové čísla a loni mi to ustřelilo, takže zase jsem byl samozřejmě strašně šťastný. A nevím, no, jak jsem tam šel z té Sparty, tak jsem neměl ani nějaké extra úplně očekávání, že jsem věřil, že třeba budu hrát víc než na té Spartě. A musím říct, že mi tam sedl ten kondiční trenér, že už od letní přípravy, že byla tvrdá a už jak jsme vyjeli na let, tak jsem se cítil dobře fyzicky a chytil jsem začátek sezóny, dal jsem hnedka, já nevím, třeba v 5 zápasech 6 gólů a tak jsem potom sám čekal, kdy se to zastaví ta vlna a já jsem se na tom vezl vlastně až do konce sezóny, no, takže bylo to skvělé, ale na druhou stranu říkám, škoda třeba, že jsme aspoň to semifinále třeba neudělali na tom závěru. No to je tvoje takový prokletí, viď? Čtvrtfinále, tam vždycky konec. Věříš, že letos má i Pardubice na to přejít přes čtvrtfinále s tebou? Věřím, že to nepokazím, no. že nejsem nějaká kletba, ale ještě jsem... Vlastně byl jsem jednou, jak jsme skončili třetí na Spartě s Libercem, jak byl ten covid, vlastně hrál bez diváků, tak jsme vypadli vlastně v semifinále, ale to jsem byl zraněný, takže toto playoff jsem nehrál a takže semifinále jsem ještě nevyzkoušel na vlastní kůži, tak věřím, že už je nejvyšší čas si to letos vyzkoušet. V loňské sezóně si dal těch 27 gólů v základní části. Je tohle tvoje nějaká meta, že letos máš víc? Nebo máš nějaký číslo? Dáváš si něco? Ne, samozřejmě ani loni jsem to neměl před sezónou nějak, že už když jsem byl mladší, tak jsem si tady ty mety dával a většinou jsem se spálil právě, takže a potom mě to akorát hlodalo v hlavě, že jsem si říkal, ty už prosinec a jsem ve skluzu, nebo jak to říct, že nedržím nějaký ten svůj třeba plán nebo kolik bych chtěl. Takže z toho jsem se poučil a samozřejmě věřím, že ještě nějaký gol letos dám, ale tu loňskou metu asi atakovat nebudu, no, si myslím, až vzhledem k tomu, jak si přišli útočníci a máme ten útok fakt nabitý, takže to tam v žádném případě nestojí jenom na mě, ale... A na přesilovky chodíš? Chodím. No, takže oni si měl z těch 27 gólů 9 přesilovek. Jo, letos mám myslím jeden. Jeden máš přesilovek. No. Takže celkově to je si myslím letos naše taková slabší stránka, no. Že na to, jak to máme nabouchaný ten tým, tak ty přesilovky úplně nemáme. Já si myslím, že máte druhý nejhorší v extralize. No, vím, že právě i trenér nám to teďka v té pauze říkal, že na tom by se měli zapracovat, že z dlouhodobého hlediska bychom to měli zlepšit, protože fakt to mnohdy takové ty vyrovnané zápasy právě se překlápí na jednu nebo na druhou stranu právě těma přesilovkama, takže zatím celkově to nehráme úplně dobře, si myslím, takže zase máme na čem pracovat a vidíme, že není všechno úplně růžové. Ty jsi hodně vytvořil vlastně tandem s Davidem Činčelou. Je to tak, že jsi s ním, že to je člověk, kterým jste se potkali lidsky i herně, nebo to bylo prostě, že vás trenéři dali dohromady a ono se to náhodou sedlo? Ne, tak my jsme vlastně on je Střince, takže my už jsme se nějakým způsobem znali díl, ale nebylo to tak, že bychom byli nějací úplně extra kámoši, jenom prostě jsme si vždycky pozdravili nebo prohodili pár slov. Až vlastně loni v těch Pardubicích, jak jsme se potkali ve stejném týmu, tak jsme si sedli aj lidsky a trávíme aj mimo let spoustu času spolu a on je právě, máme tam tu chemii, jak se říká, no, že on je spíš typ, co i když třeba už může vystřelit, tak ještě přihraje a já naopak, když už jsem v pozici nějaké lepší a mám možnost vystřelit, tak to tam pálím, no, takže takhle to máme nastavené a ani jsme si nikdy nějak extra nemuseli říkat nějaké pokyny, ale prostě jsme šli vždycky hrát a loni nám to vycházelo a letos právě ten začátek jsme měli takový slabší, oba dva, že David byl zraněný přes léto, že měl nějaký problém. Si rád s Matysem, je to tak. Jo.
Takže jsme hráli, myslím, 2 nebo 3 zápasy spolu a pak nás trenéři rozdělili na nějakých třeba 10 zápasů a teďka poslední 2 zápasy před tou pauzou už jsme hráli zase spolu, tak věřím, že zase tomu týmu přispějeme. Ty jsi teď vysypal v předchozích výpovědích několik čísel, takže sleduješ statistiky? Jo, sleduju. Samozřejmě tak sleduju celkově jako aj třeba kamarády, co mám v ostatních týmech, jak se jim daří, nebo to probíráme s klukama, takže... Takže nejseš ten typ, jak říkají si trenéři, já noviny nečtu a pak jde za roh a řeší, co kde mu nějak šlo. Ne, tak já si myslím, že sleduješ statistiky. Že i ty noviny čte, dá se říct 99%, že fakt jsou úplně extra jako výjimky, co fakt jako by to přehlíží, ale myslím si, že na tom nic není, když někdo občas na to koukne, jak si stojí tým, jak si stojí on sám, takže samozřejmě sleduju. Sleduješ taky svoje bývalý týmy? Zajímá tě třeba, víš, jak je osud teďko Zlína, konec konců Sparta taky teď není úplně v optimální kondici? Jo, tak mám tam... Nespál si mosty s těma lezeci? Ne. Tak k tomu Zlínu mám takový speciální vztah, že jsem jim fakt jakoby vděčný za tu šanci, že mi dali čuchnout té extralize a takže o tom mě to už loni mrzelo, jak už bylo vlastně ke konci té soutěže dané, že spadnou, tak mi to bylo líto a jak už jsem říkal, no, mám tam spoustu kamarádů a je mi líto ten klub, kde se teďka nachází a věřil jsem, protože nesestavili vůbec špatný tým letos na tu první ligu a věřil jsem, že budou hrát nahoře, ale zatím jim to moc nejde, takže nevím, co se tam děje, ale tam teďka mi přijde taková celkově negativní atmosféra a doufám, že se z toho dostanou a že třeba časem, že se dostanou zpátky do té soutěže. No a Sparta, tam má svých problémů dost. Sparta, no tak teďka asi trenéra, to je takové jejich hlavní téma, už se o tom mluví nějakou dobu a sám jsem zvědavý, samozřejmě člověk poslouchat různé nějaké názory a informace sbírá, kdo by tam mohl jít, nemohl, tak sám jsem zvědavý, jak to vyřeší, ale myslím si, že se zvednou, protože mají dobré mužstvo a loni měli taky tady tu krizi na přelomu toho listopadu, prosince a taky snad 8 zápasů prohráli a nakonec ještě z toho uhráli finále, takže myslím si, že to ještě bude těžký soupeř v tom zbytku sezony. No, nabitou kabinu máte taky vy. Ty jsi v loňské sezóně, když si odmyslím obránce, tak jsi měl druhý nejvyšší ice time u vás v Pardubkách. A to znamená, v letošní sezóně ti ale přišli do týmu Zhorna, Radil a tak dále. Je tam vidět nějaká rivalita mezi váma, nebo jste opravdu parta? Přece jenom se sešlo, řekněme tomu, víc hvězd, víc dobrých hráčů a teď bojují o ten čas. Jo, tak ale musím říct, že v té kabině to tak vůbec nepůsobí, že by nás tam bylo nějak víc kohoutů na jednom smetišti, jak se říká. Ale samozřejmě každý chce hrát co nejvíc, ale já jsem s tím tak nějak počítal, že se budu muset malinko uskromnit a jak už jsem říkal, to jsou to prostě hráči, co mají parádní kariéry za sebou a ještě nejsou tak staří, aby měli končit, ale vzhledem k té situaci, jaká je v Rusku, kdy to je vlastně tady nejlepší soutěž v Evropě, a tak se rozhodli vrátit domů a už na těch tréninkách prostě člověk se jim chce vyrovnat a sleduje a může aj od nich okoukat prostě různé věci, co dělají a Takže hlavně bych chtěl říct, že to jsou super lidi, jako, že fakt to jsou že hodně kluci, jo, že to nejsou žádní frajerci a mě třeba osobně nejvíc asi baví Lukáš Radil, jak je silný na puku a myslím si, že to je hráč, na kterého chodí lidi zrovna v Pardubicích momentálně. No, chodí tam hodně, 8,5 tisíce průměr na domácí zápasy. Vnímáš to, že jsi vlastně ze Zlína, kde je ta divácká podpora vždycky velká, pak jsi měl Spartu, prostě jediný pražský klub, který teď hraje extraligu už delší dobu a teď Pardubky, že jsi měl na to docela kliku? Jo, to je, přiznám se, že jsem rád, že mám na tohle štěstí, protože mám to rád, když chodí plné stadiony a v Pardubicích si pamatuju, a i když ještě než tam přišel vlastně do klubu pan Dědek, tak i když tam hráli ty baráže a to, tak furt tam těch 6-7 tisíc prostě těch věrných tam chodilo a teďka ti lidi si myslím, že si to užívají, jak hrajeme nahoře a jsme první
a i hrajeme docela dobrý hokej, si myslím, takže je to odměna i pro ty lidi a samozřejmě pro nás, každý hráč nechce hrát před poloprázdnýma tribunama, takže je to skvělé a někdy to je neskutečný rachot, no, na tom stadioně. A přijímáte tu roli těho favorita? Přece jenom, když jsi to tady zmínil, jste na čele, ať už první nebo druhý, to je celkem teď jedno ještě, ale lidi od vás chtějí přece jenom Pardubice, poslední titul 2012, od té doby nikdy nepřelezli čtvrtfinále. Vnímá, že ten tlak je na to, že tenhle tým, že se od vás čeká, že jste favorit, i podle bookmakerů jste favorit prostě na titul? Jo, tak už jak byly ty předsezonní tiskovky, tak se o tom hodně mluvilo a ty nákupy fakt byly obrovské a posílili se na všechny posty vlastně, od golman, obránce, útočníci, takže máme ten kádr široký a žádné role se nezříkáme, ale ještě je to dlouhá cesta. Jsme samozřejmě rádi, že jsme chytili ten začátek a že se vezeme teďka na nějaké té vlně, ale v tom hokeji tam je nevyzpytatelné, že můžete hrát třeba fantasticky tu základní část, ale pak třeba v tom playoff třeba vypadnou nějací dva, tři klíčoví hráči a už ten tým třeba to nemusí zvládnout, ale věřím, že to nebude ten náš případ a že to zvládneme. A máme navíc 100. sezonu teďka, takže by to bylo takové hezké. Pan Dědek je jeden z nejvýraznějších a řekněme nejsilnějších hráčů v rámci české extraligy, pokud je o majitele. Poznáváte to nebo pociťujete to i vy v kabině? Vlítne tam po nepovedeném zápase, řekne vám něco, nebo tohle nechává prostě na sportovním úseku? Ne, jako samozřejmě v kabině se ukáže, ať už třeba před zápasem nebo po zápase, ale není to ten typ tady toho majitele, že by tady do těch věcí mluvil, no, spíš třeba prohodí pár slov, podpoří, ale jinak toto nechává vyloženě na trenérech nějakou tu atmosféru v týmu. Ty už jsi tady nastínil, že říkal jsi, že kabina zdravá, žije to, držíte spolu kontakt, slyšel jsem karneval, ty jsi tam prej vyrazil za myslivce, jak ti to napadlo? No, nebyl to úplně karneval, měli jsme prostě halloweenský večírek, no, takže ale tady v tom stylu samozřejmě, že byl povinný nějaký převlek nebo maska, takže měli jsme to už loni. A proč myslivec? Střelec? Tak s přítelkyní jsme se tak domluvili, že půjdeme prostě za myslivce a ona půjde za strnku. A jo, takže myslím si, že jsme měli hezký kostým a nemělo to vůbec nějakou spojitost s tím, ne, že bys jí lovil nebo tak. Ne. A nějaký úlet třeba, kdo tam v něčem přišel, řekneš? Co tam bylo nejzajímavější? Kdo se trefil? Tak zajímavý měl Richard Král, který byl za Freddieho Mercuryho, měl i pravený knírek, všechno, takže to bylo takový zajímavý. Jinak během těch dvou let Honza Košťálek byl loni třeba za Flintstony, to bylo taky zajímavý, že... Takže jo, jsou tam zajímavý převleky. Někdy samozřejmě člověk třeba z těch hororů tam jsou a to, tak to já úplně nekoukám, takže třeba jsem to neznal, ale třeba ti říkají, jo, to je z toho filmu toho a takže někdo to nepocenil, že fakt aj měl to na malování jako parádní. A ty taky věnoval tomu jako přípravu? Přítelkyně. Přítelkyně. Jo. Přítelkyně byla hezky namalovaná na srnku. Jo. Ty jsi mi říkal, že vlastně nedáváš si žádný stropy, žádný cíle, kolik toho chceš dosáhnout. Na druhou stranu, loni jsi byl 10. nejproduktivnějším hráčem v extralize. Teď jsi 5. nejvyšší v kanadském bodování týmu u vás. Cítíš, že to ten letos bude i pro tebe získat ty body strašně těžký, protože se to vlastně rozloží mezi ty hráče. Loni přece jenom si chodil na všechny přesilovky v první řadě, teď tam jdeš jako vlastně ta druhá garnitura, tam jdeš většinou. Je tam ta první formace u vás, že? Ano. Jo, tak... Sbíraj se už ty body, pociťuješ to sám? Jo, samozřejmě, tak... Loni jsem třeba, když jsem cítil na sobě, že mám třeba slabší zápas, tak právě jsem si dovedl tou přesilovkou pomoct a tím se třeba znova nastartovat. Ale letos bylo právě pár zápasů, kdy třeba člověk se na tu přesilovku třeba nedostane tolik a tím pádem není v tom zápasu třeba tolik, tak samozřejmě to je složitější, ale zas na druhou stranu musím říct, že ty první zápasy to neskutečně odtáhla ta naše první linea, takže
by byl trenér hloupý, kdyby je tam nedával, takže to měli zaslouženě ten čas a teďka právě poslední dva zápasy už jsem se přesunul vlastně do té první přesilovkové formace, tak uvidíme, jak nám to bude teďka fungovat. Jakou pozici v té přesilovkové formaci ty preferuješ? Protože ta se měnila. Jo, nejradši hraju vlevo, vlastně mám oblíbenou střelu vlastně bez přípravy z voleje, takže jako pravák to je pro mě nejlepší, když hraju vlevo na tom kruhu a jak se říká někdy na Ovečkinovi, takže tam tu pozici mám nejradši a věřím aj, že jsem v ní silný tam. Letos tolik gólů nemáš, takže se tě můžu zeptat na to, v čem nejsi tolik zainteresovaný, kdo je podle tebe letos favoritem na krále střelců v extralize? Před sezonou asi bych řekl ten Müller, co přestoupil teďka do Vítkovic, ale má docela dost zdravotní problémy, vím, že už dvakrát chyběl a nevím ani teďka, jestli už zase hraje, takže je to těžké, no. Klidně by to mohl být třeba Lukáš Radil od nás, no, si myslím, protože fakt se mi líbí strašně, jak hraje a je dobrý i v tom předbrankovém prostoru, že umí dát i takové ty špinavé góly, které třeba mi osobně vždycky chyběly, že tady ty... Se ti tam jako nechtělo, nebo pro? Nevím, nějak tam nemám mají to štěstí, no, když už tam jsem, když už se tam ocitnu před tou brankou, tak třeba, že se mi to neodrazí tak, jak bych chtěl, nebo tak, jak bych potřeboval, takže... A jinak takové ty stálice, jak je Milan Guláš a to jsou hráči, co ty body vždycky mají, viď? No a co a jako pro mě osobně se na ně třeba koukám a na ty záznamy a jak třeba střílí nebo kde si hledá ty místa. A bereš si z toho něco? Jo. Nebo i třeba z Martin Ružička Střince, to jsou prostě, to jsou už o zkušení hráči a fakt to sbírají prostě po hrstech ty body každou sezonu a málo kdy mají takové nějaké slabší období, že fakt když třeba 2-3 zápasy nebodujou, tak člověk ví, že ty další 2-3 zápasy, že zas to doženou prostě, no, že mají tu kvalitu a jsou šikovní v tom zakončení a nejenom, že mají výborné zakončení, ale aj třeba mají skvělou přihrávku. Ty nepatříš k hráčům, kteří by nějak extra moc času trávili na trestný, to úplně není tvoje pozice. Přesto z té opačné strany, když tady bychom měli třeba poradit sázkařům, kde je podle tebe tým, který má největší šanci stát se nejvylučovanějším v základní části? Kde vidíš, že narážíte nejvíc na nedovolné zákroky? Kladno? No, s Kladnem to jsou docela vyhrocené zápasy. Už aj do těla se hraje hodně. Tak já od tebe čekám, že řekneš Hradec teda. Jo? Jsem čekal, ale... Kladno se nabízí podle statistik. Jo, no to bych to Kladno aj typl právě, si myslím, no, že tak samozřejmě jsou to, by měly být ty slabší týmy, no, že vlastně tím, že třeba nestíhají nebo dohání to manko, tak si pomáhají třeba těma faulama, takže bych asi typl jako tady ty mančafty, co hrajou dole. A Potom, jak jsi říkal, no, s Hradcem a se Spartou, to je taky vždycky pěkná řeš, takže to jsou zápasy, na které se člověk nejvíc těší a tam není ani daleko někdy k těm nějakým soubojům, ať už pěstním nebo nějakým tvrdým hitům. Takže chodí aj obrovské množství lidí vždycky na tady ty zápasy, takže člověka to o to víc jakoby spolkne ten zápas a má to náboj. Účastníš se bytek? Už tě něco někde nějaká pohltila, takže fakt si do toho vlítnul. Ne. Právě že kluci si mě dobírají, no. Že, jako postavu že, na to máš a nic. Že furt, že se tomu nějak vyhýbám, že, ale přiznám se, že to nějak nevyhledávám, takže ani si nemyslím, že bych byl v tom nějaký dobrý. Ale protože jsou aj v té soutěži jsou kluci, co se fakt třeba umí prát, ale anebo mají fakt obrovskou sílu, jak třeba Tomáš Dvořák, který právě přišel k nám ze Sparty. Tak to jsou chasníci, co nechcete potkat úplně v rohu, ale toto není úplně můj koníček, no. A to ani v Havířově tě nikdy nepotkalo to, že by se do něčeho zaplet? Jako nějaké takové ty pošťuchovačky před brankou, to jo, ale že bych vyloženě jako zhodil rukavice a na férovku si to s někým rozdal jeden na jednoho, tak to se mi ještě nepoštěstilo. Jsi flegmatik?
Jo, v tomhle si myslím, že jo, že se nějak i během toho zápasu, že se nějak úplně nerozčiluju a snažím se právě soustředit spíš na svoji hru a na svůj výkon a nerozptilovat se úplně. Když třeba někdo do vás nějak fauluje a rozhodčí třeba nezapíská, tak spíš se snažím právě udržet ty nervy na úzdě. Máš paměť tady na ty věci. Já znám spoustu kluků, kteří si moc dobře pamatují, kdo do mě strčil, do mě píchnul, tamhle kdo udělal tohle a tohle. Znám to i z fotbalu. Tak jo, tak to, jestli to pamatuješ taky. To taky. Samozřejmě potom člověk mu to třeba vrátí, že třeba, že si ho tam najde někde v rohu, mm-hmm. že mu dá prostě meltu, nebo... Takže máš tu paměť tady tu. Jo. A i teda na rozhodčí se přiznám, že se mi... Nevím teda, jak se jmenuje, ale mám ho úplně před očima. Jsme hráli jednou, jak jsem byl ještě na Spartě a mě jsme hráli první 12 minut, já jsem byl třikrát venku na dvouminutový trest, tak to od té doby, jak ho vidím, tak úplně nejsem nadšený, no, se trošku méně těším na ten zápas, ale od té doby už jako jsem mě mockrát jako nevyndal ven, ale byly to byl hodně nešťastný zápas, no, že to nebyly ani fauly, které bych jako nějak úplně chtěl, ale třeba tam mi šlápl na hokejku, tam... Jo, zapletla se No, takže spíš to byl hodně takový smolný zápas. Máte o to vedení nějaký cíl, který je jasně nastavený v Dynamu, všetně vám to visí na nástěnce, tak první místo, nebo co tam máte? Ne, tak měli jsme nějaké sezení samozřejmě s vedením před sezonou, kdy ne, že by chtěli, aby to cinklo vlastně, aby se měli nějakou tu medaili a myslím si, že i kdyby tam nebyli v té šatně, nebo nebylo nám řečeno nějaké cíle, tak všichni víme, co aj my sami chceme, takže chceme prostě mít dobrou tu základní část teďka, co nejlepší pozici do toho playoff a lepšit se zápas od zápasu a uvidíme na konci vlastně toho playoff. No. A je v tom týmu nějaký komplex toho čtvrtfinále, že se vlastně o toho titulu už 10 let je? 10 let se neprolezlo přes tuhle fázi? Myslím si, že ne, že ten tým se natolik obměnil, že fakt tam je minimum těch pamětníků tady té sezony ještě. Myslím si, že vůbec ani to loňské čtvrtfinále, že už je zapomenuto a přišlo vlastně 8 nebo 9 lidí nových, takže ten tým je z polovičky nový a máme nového trenéra, který právě tady nějakou tu, jak bych to řekl, euforii za tím, že jsme první, hodně brzdí a takže tam vůbec nějaké podcenění situace vůbec nehrozí a pořád dbá hodně právě na tu pokoru a na respekt jako ke každému soupeři, takže to se mi líbí, že nás takhle drží zkrátka a zatím se nám to vyplácí. Okruhem se vrátím to, čím jsme začali. Zažíváš v Pardubicích nejvydařenější část své kariéry? Přece jenom, když se podívám na čísla, ale ti 33, seš tam rok a půl, 37 gólů, předtím si měl v těch působištích ve Zlíně za 3 sezóny, 43, ve Spartě to samý za 4. Je to tak? Jo, musím říct, že se tam cítím výborně, ať už jakoby lidsky s těma klukama v kabině, nebo celkově, jak ta organizace funguje, tak se mi líbí a od toho se to odráží, no, že člověk potom, když se cítí dobře, tak může podávat i ty dobré výkony a sedlo mi to tam i skrz vlastně ty spoluhráči, hlavně ten David Činčala, s kterým si rozumím, ať už na ledě nebo mimo led, takže samozřejmě je to tady z toho pohledu, to je zatím nejúspěšnější angažmá. A už jsi Pardubičák, to znamená, jezdíš na kole. Pardubák si říkám, to by ti dali tam v Pardubici. Dobře, už jsi Pardubák, to znamená, jezdíš na kole, nefandíš Hradci a všechno to, co tam k tomu patří. No, na kole nejezdím, protože tam mám asi 6 minut pěšky na stadion, takže chodím pěšky, ale jezdí hodně kluku, no, tam musím říct, že to jsem byl překvapený, jak jsem byl ještě tady zvyklý z Prahy, vlastně ze Sparty, tak to bylo takový zajímavý, no, že tam si máme předšatnou vlastně vedle parkoviště ještě speciálně vlastně stojan na kola. A on je plnej. A takových třeba 7-8 kol tam každý den je, takže ti kluci to využívají hodně a i Dominik z hodou okolností, Frodl, který tady byl minulý rok, tak jezdí na kole. Tak ten jezdí taky na kole. A tebe to, máš to tak blízko, že to je zbytečný, viď? Přesně tak.
A jinak teda už se považuješ za pardubického fanouška. Jo, a i se těším teďka, jak dostaví ten stadion vlastně fotbalový, který už tam roste před očima teďka. No, měli by tam hrát 4. února ze Slaví. Jo, myslím si, že to stihnou. Už teď tam dávali právě trávník týden, dva týdny zpátky, takže už se těšíme s klukama, no, že se půjdeme pát na fotbal. Akorát si zatím, tak jak nám se daří dobře, tak oni jsou na tom opačném polu, no, tak snad tam nebudeme chodit na nový stadion na druhou ligu časem. Ale já ti přeju hlavně, ať se vám podaří v Pardubicích to, co jste si vysnili, ať je to základní část, nebo je to playoff. Tobě hlavně přeju, aby jsi už konečně zahrál víc než čtvrtfinále, opravdu zahrál. Děkuju moc. Držím palce i v statistikách a hlavně ti drží zdraví, protože ty jsi měl docela velký problémy se stanem, to je všechno v pohodě už. Jo, to už je. Zapomenu to. 3-4 roky, už to bylo 3-4 roky zpátky a no, to bylo asi jedno z nejhorších období v životě, no, kdy člověk fakt se bál o nějaké svoje zdraví, jestli vůbec ještě se půjde proběhnout, že to hokej šel úplně stranou, ale naštěstí se mi to stalo tady na Spartě, kde ten servis a ta péče těch doktorů byla fantastická. A přitom banalita to byla, jak jsem četl. Jo, teda. Normálně koňár, no. Bylo to z normálního koňáru, teda byl velký, ale udělal se mi vlastně ve stehnu hematom a krevní sraženina a musel jsem nakonec s tím na 3 operace, no. Takže jsem si s tím užil svoje a i ta rehabilitace nebyla jednoduchá a zabralo mi to, no. Myslím, půl roku nějak jsem stál zhruba, no, takže to bylo nepříjemné. Tak ať už tě nic takového nepotká, přeji hodně zdraví, díky moc. Děkuji moc, díky za pozvání. Naším hostem byl Robert Dříčka.